Ale já nejsem cizí. Vy jste sice známá firma, ale tady jste cizí. A nemáte tu co pohledávat. Tak tohle už ale trochu přeháníte, nemyslíte? Ne. To by vás mohlo taky dost mrzet. A já jsem udělala chybu, že jsem se vás nezbavila už dřív, ale možná ještě bude příležitost. Nebude příležitost. Petře, ty už jsi doma? Jak vidíš? Já jsem tady dětem jenom koupila pár dárků a... Nemusíš si děti kupovat, já se k tobě nevrátím a nikdy by oni stokrát chtěli. Já chápu, že se asi zlobíš, ale... Markéto, je mi líto, jestli jsi to nepochopila na poprvé, ale mezi náma je definitivní konec. Nikdy se k tobě nevrátím. A nikdy bys jim koupila celý Luna Park. Nemusíš být hrubý. Očividně musím, když to nechápeš. Byla bys tak hodná, šla, tady nemáš co dělat. Jseš ubožák. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.